Posloucháte dopolední radiožurnál, se mnou ve studiu je herec David Novotný, tak tě tady vítám, pěkný ahoj, den. Ahoj, všichni. Dneska taky startuje vysílání naší nové digitální stanice, radiožurnál Sport, který je zaměřený, jak již název praví, na sport. Každý všední den tam někdo povede rozhovory a ve středu to bude patřit hercům a sportovním fanouškům Davidu Novotnému, Ladislavu Hamplovi a Pavlu Nečasovi. Bude to výhradně fotbal? Davide. Já doufám, že ne. Já právě se chci něco naučit vlastně i v jiných sportech, protože sport obecně miluju. Takže fotbal teda nade vše samozřejmě, takže asi to bude převážně, nebo ten tlak bude od, od, mých, od těch, co mi budou zadávat práci a budou mi schánět ty, jak se to může, respondenty. Respond. Respondenty. Tak se budou asi snažit mi tam dávat fotbaláky, ale já, já je do nich budu pušovat, ať mi nedávají jenom fotbaláky, ať, se, jako, ať jsem v napětí nějaký. No a když se my budeme teďka bavit, tak já jsem schopný Říct, s kým bych ještě ráda mluvila já? No. A ty mi určitě řekneš, s kým ze sportovců by si rád mluvil ty. Ale mně, mně to je právě docela jedno. Já bych se... nemáš jako jediného sportovce fotbalistu někoho, kterého by si se chtěl zeptat, jak to dělá, co to prostě je. Jak... Mám, ale neumím anglicky, takže bych s, s, s Vejnem Runy bych prostě nepo, nepokecal, on by seděl, co měl na mě, abych to měl na něj. A já se omlouvám. Proč měli hodinu? Kdo to je? Vejn Runy je fotbalista, samozřejmě. Z no, to toho jsem se bála. <laughs> no a už jste trénovali? Jo, dělali jsme takzvané rozdí, nebo jak se to říká? Prostě vysílání rozdi. Vysílání rozdí proběhlo. Měl jsem tam teda ty dva kluky, který si zmiňoval, že to, že to tak jsem to udělal takovou, takovou, tak jsem to trošku obešel a pozval jsem si jako první hosty Láďo Hampla a Pavla Lečese, abych to nebylo tak těžký a, a že o nich i něco vím, tak jsem se chtěl cítit dobře. No a pak jsem měl, pak jsem měl i, i druhý, druhý dozdí, to už, což už třeba možná nebude, vlastně to nemůžu říkat, veď? asi to, když to, že to nebude dozdi, že to potom někde pustí, to bost. Ne, to klidně řekni. <laughs> tak, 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 jsem měl druhý dozdi, který možná budou, budou pouštět a to byl taky s kamarádem, s hercem Kubou Štávkem, který prostě sportuje, dělá fočus a trošku se i pere v nějakých těch klecích, takže... Jo, takže to, to jsem si vzal taky, tak jsem to měl takový laciný zatím. Takže fakt čekám, až, až mi tam pošlou někoho, kdo mi není třeba úplně libej jako na první dobrou a já to budu muset vlastně jako nějak nastolit. Že slavista nějaký. Třeba. Vidíš, <laughs> tak, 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 vidíš, nevě, nevíš růný, ale, ale, že, ale, ale že slavista mi bude jako Že je Sparta nelibý. a slaví je to vím. jako. <laughs> okay, okay, okay. <laughs> já jsem přemýšlela, jak budeme tenhle rozhovor koncipovat my dva a říkala jsem si, že bychom se mohli bavit o fotbale, protože ty máš bohaté fotbalové zkušenosti. <laughs> A já bych ten sport fakt ráda pochopila spíš tu vášeň, teda než tu hru jo, samotnou. Jo. A zatím se mi to nepovedlo. Okay. Nemůžeš mě nějak jako vysvětlit, co Hele, tak tam... jestli se ti to nepovedlo do téhle chvíle, tak já už nejsem ten pravý, kdo by tě měl jako zaháčkovat a, a jako na tom vlastně jako táhnout Já bych tomu. Jako chtěla mě... aspoň pochopit, co na tom ty chlapi vidí. Pro mě je to filozofie. Pro mě je to fakt jako filozofie. Já mám spoustu příměrů k životu, kdy prostě fotbal je život a život je fotbal a, a prostě to tak mám a A ne nemůžeš mě to... aspoň trošku poučit? Hele, já o životě hele, něco vím, ale kdyby pádem kdyby, pochopím kdyby, fotbal. Kdyby ti, kdyby ti stačilo jenom to jak se mi lesknou oči, když o tom mluvím, tak vlastně je to ono. No. A Davidu Novotnému se teď je ta... lesknou oči, když o tom mluví. To je, to, je ta, to je fakt ta vášeň. Jako lidi můžou mluvit o rybách, když jsme teda u, u zaháčkování nebo o lásce, tak já umím, já umím prostě takhle hovořit a zanítit se pro fotbal. Tak aspoň jeden fotbalový příměr. Zvi, život, fotbal. Ať já to, to potřebuji pochopit. Hele, třeba když jsem byl v Davicích, tak Mirek Krobot mi občas dával vlastně připomínku a pochopil jsem ji jenom já, protože dal nějaký sportovní příje, pří, příměr. Prostě neflákej se tam jako, pojď jako Niky Lauda, pojď prostě zpomal, nebo něco. A Nefla... No jo, já jsem, věděl, já jsem věděl, která by, a vlastně by to bavilo, že že prostě on, on dbá na to, abych se cítil pohodlně s jeho připomínkou. Pokud vím, tak oba tvoji rodiče byli tělocvikáři. Mm -hmm. Táta na základní v č... v škole v Čimicích, maminka na základce v Bohnicích, a do finále těch důležitých soutěží, těch klání v basketbalu, fotbalu nebo v atletice se většinou dostávaly tyhle dvě školy. To znamená, že vaši spolu soupeři? Hrozně. Jako opravdu velmi. A jak to vypadalo? Vypadalo to, vypadalo to vlastně jako z odhledu, z odhledu je to vtipný, ale v, v momentě, kdy jsem to prožíval, nebo když jsme to s bráchou prožívali, protože mám o třeba půl roku mladšího bráchu, takže když už mu bylo tak, že, že, že povnímával ty věci, kdy je doma pohoda, kdy se hádají, kdy já jsem na prd a nemá se do mě pouštět a, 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 a v obráceně, tak to prostě bylo vlastně jako na nože takzvaně, no. To, taková jako menší Itálie, do, dokázalo to být velká třecí plocha vlastně jako dohadu. Bylo jedno, jestli je nebo není chleba, důležitý bylo prostě, kdo nastoupí, kdo marodí, kdo nemůže a ty si tam dáš ty svoje a já se tam nemůžu dát a tohle je to. Takže takhle to fakt vypadá. Jako, jako, opravdu velmi. A nejenom basket, byla to i atletika a ta, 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 ta mamina, mamina, tátu často jako napomína, protože táta strašně rád vlastně poměřoval tabulky, kdo se kolik zlepšil, jestli tam má nasadit tohle nebo do tohohle, jestli ho má dát na dálku nebo na sprint, nebo na dálku a na sprint, jo, nebo, tako. nebo prostě jestli vytrval, jestli se nepobleje v cílový rovině. Prostě úplně, úplně do mrti. A máma to tam naflákala instinktivně a prostě a pak dělala třeba kišky. No dobře, a když pak jako došlo k tomu vítězství toho kýženého týmu, ať už jedné nebo druhé Jasně. školy, tak pak to mělo nějaké dohry nebo už bylo nebylo pro, nic. prostě jako Sparta bylo to jednou ty jednou já a já, tě při, já, tě, já se já tě, já se no. Bylo to vlastně jako jako na té sportovní čestné úrovně v podstatě. Jo, takže ale ale vášní, opravdu jo. jako vážníví. Já. já jsem taky slyšela, že ty jsi měl co se týče v mateřské školy už první fotbalovou historku jako malý chlapec, mm -hmm. že si snad nějakého nebo žáka dal, ne násilím samozřejmě. Tři. To já ani nevím, já Aha. už se to nepamatuju. To já už, já už tu historku vlastně vyprávím tak, že, že, je, že je poměrně citlivá ke všemu a, a ne, nezemře tam žádný zvířátko. <laughs> Je úplně a úplně rozložitelná. Ano, naprosto. A ve chvíli, kdy vlastně už jsem ji několikrát opakoval, tak už nevím, co je příhoda a co byl život. Rozumíš? No a co se stalo no, no stalo se to, že děti si hráli, děti si hráli na mateřsko zahrádce v dětském sádu, prostě na tý, na tý, na tý, na tý, na tý houpačkách, prolejzačkách a já se na to čuměl a nechtěl jsem si prostě hrát a popadl jsem někde v rohu balón, sundal jsem z jedné prolejsky e, kluka a řekl jsem, to není prolejzka, hochu podívej, jaký to má tvar. To je takovejhle tvar do oblouku. Tohle je tyčka, tohle je tyčka, tohle je břevno celý. Ty se jí stojíš, jsi brankář a ti budou góly na zdar. <laughs> Hrál si potom za Spartu, jako žák. Jako žáček. Než tě no. poslali do Tesly Karlí. To byl jako záložní klub, ta Tesla. Tam se... Byl jako vlastně že... takový odklad, takový, takový nebo, nebo sesterskej. Tehdy, jo, teď mám pocit, že to byl potom cestou toho motorle. Vždycky mají nějaký, protože Sparta má širokou základnu, nebo ty větší kluby by měly mít širokou základnu. A mít Plzeň má doma žlice, tuším, nebo tak, že mají takový jako od, od, odkladový týmy. No a tenkrát, a to by tenkrát se to pro nějak to... dotklo, když tě odložili? Jo, velmi se mi to dotklo, velmi. velmi. Já, já, teda vlastně jsem to, já vždycky všechno nahlížím zpočátku instinktivně a teprve z, z nějakého odstupu nějakých let to dokážu vlastně dopopsat, co se mi to tam tehdy jako stalo. No tak tehdy jako prostě žákovi čtvrtý, pátý, pátý třídy, mi to přišlo jako v pohodě, jeden trenér si mě nechal prostě v rok díl v jedné kategorii, kam jsem vlastně jako spadal a potom mi ty kluci ale tak jako utekly ty, ty, další, takže ten doskok já jsem prostě neudělal, zůstal jsem malej, oni prostě už měli haxny jako, jako měli stehniska, takže načutli ten balon mnohem, mnohem líp a dál než já a já tam najednou prostě stála čuměl a, a oni řekli, tak na tuhle tu kategorii chaučku nemáš, půjdeš prostě se nám zlepšit prostě do toho, ten rok doženeš v té Karlín. No jenom, že to bylo prostě jako stravičky na pískoviště, protože tam jako tehdy, tehdy byly za to táče hodně škváry, že jo, teď už to nemůže být, teď už jsou buď umělky nebo přírodní tráva, takže tam, tam na písku a mě to, mě to šíleně, šíleně nebavilo, protože jsem vnímnul instinktivně ten, ten, ten sešup, ten skok byl pro mě moc, moc jako drastický. Takže mě to úplně jako zdemotivovalo. Kdyby, kdyby, to tenkrát existovalo, tak by se dalo říct, Davídek vyhořel. Tenkrát prostě v těch, v těch kolik by bylo devět, kolik je v pátý, tak šest jedená, Tak jsem vyhořel a prostě jsem chodil za trénink. Jako se chodí za školu nebo, nebo za práci. nebo za housle. Tak nebo za housle. Tak jsem chodil za fotbal, za tréninky. Přesto jsem ho pořád neskutečně miloval. Tak tohle to byla, byla taková racha, ale... Tenkrát to opravdu nešlo takhle vnímat, vymýšlel jsem si doma historky, jezdil jsem na konečný tramvají, tam jsem pobyl, prostě zevlingoval úplně, úplně klasicky a pak jsem měl zase dom a, a vyprávěl jsem, jaký byl trénink, někde jsem cestou namočil dres, aby byl trošku jako vo, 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 spatinovaný, jo. Nic, no, špatně, no. Herec David Novotný, náš nový kolega na nové stanici Radio Sport, je dneska mým hostem. Čemu se směješ? Nevím, z ní to zajímalo. Dneska to začínám máme nového kolegu. Já, já jsem radši prostě herec, víš co, jestli ty, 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 ty všechny příměry k tomu já, to já, No a počkej, kole, ale kolega jsi, je dobrý. No. Ale ty jsi absolvoval rychlo kurz moderování, že jo, nějaký jo, určitě. No, říkali, že s tebou trošičku popracovali, kolegové. Tak, no, tak by mě zajímalo, co se dozvěděl. Oni cestou toho prostě. Oni cestou toho, oni říkají na začátku, to bude dobrý to bude dobrý. To vidím, to bude dobrý. Já, no, tak, jo, tak fajn, tak jako to bude dobrý. Pak ale ti pustí nějaký budíky, že, jo, aby si viděl, aby si věděl, kolik ti zbývá. Mm -hmm. Pak ti do ucha pošlo 30 vteřin. A já mám otázku a mám kluka, který mi odpovídá. Říkám, mu dávat už jenom 30 vteřin, já chci, aby to dořek, že jo? Opravdu 10 vteřin. Teď, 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 je to před zprávama. Teď nemůžeš, teď nemůžeš. Tak, na, tak udělám time, rozloučím to. No, tak budu se ještě učit jako dlouho. Myslím. Uh, uh. Mimochodem, já nevím, jestli to víš, ale rozhovory s některými sportovci jsou docela těžká disciplína. Protože oni jsou mlčochové. No ne, no může se stát, že připravených 70 otázek položíš během prvních 10 minut a pak zbývá krásných 50 minut společného tak si zaspíva, mlčení, no. Tak si zaspíváme a ještě tu naší a co máš rád. No. no, právě zajímalo by tě, co by si jako v takovou chvíli nebo dokázal... Samozřejmě, samozřejmě I, i, proto to dělám. Tak já miluji improvizovat vlastně jako v nastalých situacích, vyznat se v tom, považuji to za, za nějaký znak inteligence že vlastně si s tím dokážeš poradit, nebo se prostě i, i je inteligentní se sebrat a odejít do hryzlu, když prostě i, i to se chystám někdy udělat vlastně I jako, že, že necháš instinktivně nechám tam všechny veřstory. úplně. Bude mi to jedno a půjdu do garáže a odjedu a to už se nikdy nevrátím. Já fakt nevím. Já jsem mi říkal. Já jsem já jsem před sebou varoval. Já myslím, že to varování bylo dostatečné. Já jsem atomová bomba. E, dobře. Nechte, nechte mě bejt. Ne, mě tak jako napadlo, kdybych třeba já přišla do divadla hmm. Uh, jestli by si mi nedal předtím, než začnu pár rychlých kurzů herectví. Žako, neby to, neby... ty by si neby... přišla do divadla ne jako divák. Ne, ne, jako prostě. Jako si prostě zahrát. Ahoj, jsem ludská a dneska, dneska, s váma budu hrát. Ahoj, jsem Luzka a za 14 <laughs> bych s váma chtěla hrát prostě jak, nebo si to nějak naučit. Tak jo, tak si tady stoupně jenom čum a dobrý a, to, a, potom, a potom, koukej na nás. Jo. Bych řekl, že jo, koukej na nás. No. Takže, takže já, já, jsem, já, jsem, častěji zatím na této té straně toho, toho, kdo odpovídá takže vlastně vás pozoruju, tak i, i, to je, to se, tím se učím. Do té doby jsem vás samozřejmě nepozoroval, jo? ale od té doby, co vím, že budu moderovat, tak už si dávám bacha. A na co si koukáš, nebo co posloucháš, nebo co sledují? Prostě to je úplně obecně, já jsem emoční houbička, já prostě bacha nasávám, vydávám, prostě potřebu. vlastně se budu soustředit na to, abych v ten, v ten okamžik měl tu správnou energii, a abych jí měl takový dostatek, abych prostě se nezveta nebo rešil, no. <laughs> syn tvůj hraje za duklu teďka, jo, jo, jo. dokážeš srovnat třeba ty tréninky, které jste měli vy a to, co teďka hrajou oni? Hele, dokážu vystihnout jinou podstatu, která mě v podstatě, ano, podstatu, která mě v podstatě, jako, trápí mě to, že já jsem, když jsem byl malý, bylo to i daný tím, že jsme dost, dost velkou část mého dětství jako, trávili, ne v Praze, tak jsem prostě vzal čtyři kamarády prostě z okolí Vzali, to. vzali, jsme kolo, vzali jsme balón, a prostě jsme odjeli a, a ty rodiče to vlastně jako nezajímalo. Byla tam nějaká důvěra, důvěra ve svět okolní, že důvěra v nás a, a, prostě to šlo. A ty děti, zejména pražský, tohle jim vlastně my jako rodiče bereme, i já to dělám, protože prostě mám strach. Mám strach vo všechno možný. Těch aut je bamb bambilionkrát víc, Těch, těch zlejch lidí, který by si mohli počkat na tvý dítě, je prostě asi taky bambilionkrát víc, anebo je jich stejně, ale více o nich ví, takže těch informací, které máš a kterých bys se mohl a měl bát možná, tak je prostě mnohem víc. Takže buď mám čas a když, ta, když, brá, když, táta, když, brácha, když syn zatahá za, za, mě za flígr, jestli bych si s tím tak, tak jdu, anebo ne. A potom je to jenom na těch tréninkách. Ale ono se to bohužel jako vlastně nějakým, nějakým, časem se to ukáže, že to je nedostatečný. Víš, ty, jako, ty samotné tréninky, i když mají skvělý trenéry, i když se o ně tam pečuje jako, jako, jako dobře, tak stejně by měli věnovat víc času tomu fotbalu, aby se do něj prostě, aby do něj pronikli a zamilovali se, aby věděli, že když takhle kopneš balon, že se takhle točí po dopadu, odskočí tam a ne tam a že na něj musí čekat a už má zvednutý oči a tak dále. Jo. A ten fotbal je mnohem rychlejší, než byl samozřejmě za nás, ale ten denodenní kontakt, já jsem jedny Vánoce a nevím, jestli mi bylo pět nebo šest, prostě dostal balon a od toho jsem se už nebudu. Pořád jsem v tvé Fotbalové kariéře, okay. protože ty jsi se na konzervatoři k fotbalu vrátil a hrál si okresní přebor mm -hmm. za chlapy v Novém Oldřichově. Mm -hmm. Hodilo se to pak v okresním přeboru jako takovém a teď se bavím o televizi a o filmu? No, jasně se to hodilo, jako velmi se to hodilo. Celá moje vlastně, jako celá ta láska, celá ta vášeň, o který jsme mluvili, a, a všechny ty krůčky fotbalový prostě nutně museli mě dovíst k tomu, že, že, jsem obsazovaný, kdykoliv něco zavoní fotbalem, tak mám pocit, že mě neminou. Nebo aspoň, aspoň, o mě přemýšlej, nebo tak. No, takže... protože to Je umíš hrát. No, jasně, Takže, jasně, že, že, jsem byl nějakým způsobem, tímto mohl jsem být předurčenější, než, než někdo, kdo se tomu nevěnoval. Ale nebyli v okresním přeboru seriálu jenom čutálisti. By, bylo jich tam samozřejmě hodně, bylo tam, bylo jich tam většina, a hlavně čutálista okresního přeboru byl režisér Prušinovský, takže, takže ten si to vybíral tak, aby, aby, mu to, aby mu to nakonec sladilo se a slilo v, v to, co se to stalo. No. Um, zajímá mě, co se týče tvé profesní kariéry, něco, co se stalo, když jsi byl na angažmá v Českých Budějovicích jako herec. Uh -huh. A to byl ten moment, kdy se na vás přijeli podívat fotbaloví funkcionáři z rakouského Pregártenu. Ty jsi potom kopal dvě sezony v Rakousku za valuty a jak sám říkáš, byl jsem herec internacionál fotbalista. No kdo tohle měl? Já nevím, já nevím, jako hereců, já, já se jo? se jako nepíděl potom, jestli to někdo měl, tak... tak. Když bych byl sám, jako já, já, mám rád takovou originalitu a když se mě týká, tak jako vůbec to je jasný, tak jsem ješitnej, tak to je v pohodě. A to bylo pro peníze, nebo protože ne jsi chtěl jako jít do světa na zkušenou, nebo že to byl skvělý nápad, Hele, nebo to úplně, zvědavost. Tak, tak zkusím to úplně v rychlosti. Tak samozřejmě, že i, i ten fotbal si neseš sebou, ať, ať seš v Budějcích, ať seš prostě v Lipčících na Vltavu, ať seš v Oldřichově, ať seš v Praze. Když ho miluješ, tak se prostě jako kofola. Ne, nedá se nic dělat, miluješ a je to tak. Takže v Budějcích jsem běhal, běhal jsem prostě do divadla z, z, ubytovny, nějaký tři keláky, jezdil jsem to na kole, na kolobrndě, prostě jsem, prostě jsem byl Maňoš takový, nebo se to chodil pěšky, bavilo mě to. A potkával se tam lidi a potkal jsem tam kluka, který prostě, se, kterým jsem byl na voně a říkal, ty vole, Davide, seš to ty? A říkal, no jasně, no, no čutáš ještě do balonu? No, samozřejmě čutám do balonu, to je jasný. A nechci si s náma jako čut. No a takhle vlastně z tohohle se stalo potom, že jsem hrál v Římově, 16 km od Budějc, v takový výšce. jsem hrál prostě okresní přebor a tam jednoho dne zavítali nebo si nás mapovali, oni si to, oni si to ty Rakušáci hodně mapují, protože, protože, jim to potom to tvoří fotbal. Když když nemáš týmu Jugoslávce, Turka nebo Čecha, tak je to takový, jako, jako jsou ty jejich políčka urovnaný a prostě hladký. Je tu, to jako tu, nuda ten rakouský fotbal? V podstatě bych mohl říct, že jo, a tak samozřejmě byl, byl, byl by to blábol, ale na té okresní úrovni bylo vidět, že prostě bylo vidět, když v tom týmu byl, byl, nějaký improvizátor vlastně, když tam byl opravdu jako nějaký Balkánec nebo, nebo Čech nebo Slovák, tak to jako ožilo, dejchalo to a bylo to vidět. No, takže, takže tam přijeli do toho, do toho Římova na nějaký zápas, který se mi nepoved, ale oni už to měli zmapovaný a řekli du, du, un, prostě pojďte s náma jako čutat. A já jsem říkal, já nemůžu, já jsem šaušpíler, já prostě musím tady, já jsem rád díval, neexistuje, že budu jako i, já, já, sotva stíhám Římov, ne, dejte, mi, dejte mi pokoj. Ne, žádný tréninky, jenom zápasy, prostě, ale dostali byste, prosím, co by jsme dostali, jako opravdu, a ty kluci, a ty, ty, ty do, dů, und do, co tam byli se mnou, kromě mě, ještě další dva, teda no. byli jsme tři, takže další dva, říkal, ne, pevně, pojď to zkusit, tak to, to nic nedáme, tak když, na, když nás to ne, ne, nepůjde, ne, nepůjde to skloubit, tak prostě se na to po půl roce vyprdnem, po sezóně a půjdem spát, když to klub za to něco dostane a to, tak jo, tak jsem říkal, tak tu prču, tak jo. Takže jsme jezdili prostě 80 kilometrů jako čutat. No. Takže dva roky prostě. Dva roky, dva roky, to byla taková. Rakouská liga. <laughs> přebor nějakýho ho, hornolevo Rakouska, no, ale tak bylo to na úrovni prostě našeho okresního přeboru. No, ale ty si taky říkal, že tam vlastně ten okresní přebor vypadá jinak, že tam fakt přijde 200-300 lidí a ne no. 10 opilců prostě z hospody, kteří zrovna nemají co dělat. A jo, je to takže... pravda. Všechny trávničky byly opečované, všechny ty věci měly takovou, jako, takovou výstavní hodnotu, bylo to, bylo to opravdu jako hezký. Dostávali jsme kopajdy, měli jsme tam prostě, museli jsme tam být třeba hodinu a půl dopředu, protože prostě se tomu přikládal takový jiný význam. Nebyla to jenom taková ta, ale říkám, ten fotbal přece jenom, když by tenhle tým se tak by prohrál s kterýmkoliv týmem tady u nás, bych si tak jako trochu myslel. No. Takže, takže o fotbale úplně takhle, o fotbale to by dostalo na zadek, ale o té péči kolem, tak ta byla prostě jako kapitalistická v podstatě. No. A ty si potom přestal hrát takový ten fotbal, co se hraje za body, když jste snad hráli s Ivanem Trojanem a někdo se mu prošel po koleni, tak jsi si si řekl, že tohle už nemáš zapotřebí. Jo, on to i nějak patřičně okomentoval, myslím, ten, ten proměnilec prostě... A to bylo jako faul schválně, nebo si chtěl na něm něco dokázat? No, nebo... přesně tohle se to proběhlo, no, přesně tohle se to proběhlo. A ono to pak, ono to v menších mezích nebo formách to probíhalo vlastně celou tu dobu. On tam byl i Míra Bosák, bylo nás tam víc takových těch ksichtíků, který už byli trošku známější takže prostě vlastně kdykoliv si spadnul kvůli faulu a ať už si to trošku přihrál nebo ne, tak si měl nálepku, jako že seš simulant, jasně, seš herec. Takže, prostě takže to jako, umíš zahrát. Takže jasně, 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 jasně. Že, jasně že, já ti sice tady zůstane, zůstane ti krvavý šlinc, ale to si taky za, máš taky líčidla v kapse, nebo rozumíš. Takže to bylo špatně, ta retorika o tom, jak to, tak, takže mě to, mě to, potom přestalo bavit. No. Mm -hmm. Tady to máš ty nádhero, prostě prošel jsem mu po a já jsem říkal, tak tohle nemám potřebité špatně, to je, to je, to, to nebudu vlastně podporovat tím, že se toho účastním, abych tomuhle předešel. To, to prostě není, Rozumím. není moje krédo. Uh, jak máš rád rozhodčí? Nemám rád rozhodčí. Prostě křivda, vždycky. Vždycky. vždycky? Ne, samozřejmě, že vždycky ne. <laughs> ale, ale, zní, ale zní to dobře. Zní to dobře. Vždycky leví, vždycky. Ne, tak jako nebyl jsem nikdy kapitán. Kapitán by měl být ten, kdo se umí přizpůsobit tempu zápasu, tomu, jak rozhodčí nastavil kurz, takzvaně, a může s ním potom hovořit o tom, jestli to byl roh, jestli ta k teči došlo nebo ne, jestli sfaulovaný zaslouží žlutou kartu nebo ne a já bych je posílal do zadku, takže Jasně, ne, ne, nebo, a... nebo, do <laughs> a, máš to? a máš, to, myslíš si, že se budeš toho dokázat oprostit jako moderátor radiožurnálu Sport, až tam budeš mít třeba Dagmar Tamkovou? Nebo jo, já si tam, jako jo, jo, myslím si, že jo. jo že... Budu se muset prostě zaklít do nějaký role moderátora. <laughs> Teď hraješ prostě slušňáka, tak buď slušňák, frajre. A to? A, nevím. Jo, ale já, se, já všude říkám, že dokážu zahrát všechno, tak proč bych nemohl zahrát sakra slušňáka? Co tobě vlastně ten sport dal do života? Vy, do, do práce, do profese, do všeho? Prostě. Instinktivně úplně všechno možný, fakt. A to, to, to zní, jako, že, že bych tomu uhybal, ale je to opravdu pro mě filozofie. Jako poměřit se s někým, být nějaký jako čestnej, v, v, v tom chovat se takzvaně sportovně není urážka. A i když na fotbal je, je pohlíženo takovýma, takovýma filtrama, jakože, protože hor bohužel podle mýho nemá úplně skvěle nastavený pravidla a jdou různě obejít ze všech možných strán. Rozhodčí si může prostě upravit šedou zónu, protihráči si může upravit, spoluhráči si ji může upravit. Takže je, je tak divně nastavený, potřebovalo by to do toho trošku říznout, mám takový dojem a No, vidíš, a na co si se ptal? už <laughs> jsem, jsem starý. Někdy, ne, to někdy úplně, už, už se ztrácím. To je úplně v pořádku. Ještě, ještě jako nejedlí, ale. <laughs> ještě k tomu okresnímu přeboru. Jo. Já jsem se někde dočetla o nějakém plácení a takových těch drobných věcech, které poškozují fotbal jako takový. Akorát mi přišlo divné, že se to děje na úrovni toho okresního přeboru. Ty jsi to někdy aspoň v náznaku zažil, Prosím viděl? Tě, ma, ma, no, vlastně jo, no, ale já jsem nenastoupil. Oni řekli, přijedou tyhle ty a tyhle, ty, dají nám tři pytle balónu a, a budeme si moc blabla něco, musíte prohrát. Já jsem řekl, tak mě tam nepouštíte, já jenám sedm fíků, mě to je to jedno. Já tam nejdu. Tak tam nechoď. Tak čau. A tak šel jsem tam domů. nešel. No. <laughs> Mě to nebaví, já to, já to prostě fakt jako, jestli chci říkat o tom, že to je pro mě nějaká filozofie a nějaká cesta, jestli chci říkat, že sport dělá čestný lidi, čestný chlapy, tak prostě nemůžu, nemůžu vlastně podpořit tady tohle. no. Já jsem vlastně zvolila takové dvě polohy pro náš rozhovor. Já jsem vůbec no tématem, jednak jako fotbal, <laughs> jo, protože jo, to je jako téma, jo, jo, jo. pro mě ústřední sport a tak Jasne. dále. A jednak moderování, protože se stáváš teď novou tváří naší digitální stadice Radiožurnál Sport. A co se týče tvého moderování, objevila hmm. jsem neuvěřitelnou věc. <laughs> tak toto těžší. Říjen 1989 byl nejrozumější možný termín, který se mohl zvolit proto, abych narukoval do Československa. Zašel lidové armády. <laughs> Zašil jsem se jako konferenciér ústřední hudby ČSL. Úžasné, a, česl a. Česko-slovenská lidová armáda. Úžasný flek. Nádhera. No, to by mě ale strašně zajímalo. A co na tom tě zajímá? Říjen no, 89. Ne, je mě, zaj, měsíc, mě zajímá. Takže můj odhad, odhad politický. Nikdy jsem nebyl silný v politice. Byl jsem silný ve sportu a v retorice, dejme tomu. A, a politická situace vůbec to mi prostě protejkalo mezi prstama. Takže jsem byl schopný, to tam má obrovské úvozovky určitě, že? že to je prostě ironie. To, no, to, to nejlepší termín, kdy nastoupit, je prostě měsíc před revolucí, kdy potom se dochází k nějakým změnám a na tu vojnu bych, dejme tomu, za pár let, kdybych počkal, prostě nemusel. Že? Jo? Úplně promarněný 20 měsíců života. Ale, ale ten, ten flag byl skvělý. skvělej. Prostě já jsem tam dělal takový docela půc fleka, jakože jsem zatápěl jim v kamnech, na náměstí republiky jsem byl kasárna, tam, co je paládium, tam byly kasárny pomáhal jsem nosit prostě nástroje, když oni odjížděli, ale podíval jsem se i ven, podíval jsem se s nimi ven. Řekli, že je třeba přinést timpány, oni měli takový show program, oni tomu říkali show program a byli opravdu skvělí. Česká vojenská muzika, když byly nějaký přehlídky, ať tam byly amíci, ať tam byly prostě kdokoliv, tak Češi byli vždycky nejnápaditější a takový ten, takový ten fishtron toho, že je to vtipný a zároveň dobrý. Co Čech to muzikant a co Čech to švejk, takže tam se to spojilo v v podstatě úplně, úplně geniálně. A když potřebovali, aby tam prostě naklusal, protože tam potřebovali tympán kvůli nějakýmu, nějaký závěrečný fanfáře, tak jsem tam prostě jel s nima do, do Sanetien, do Valenciens, někde jsme byli v Rakousku a podíval jsem se, podíval jsem se na, těsně po revoluci, jsem se podíval asi jako do světa, který jsem neznal, že jsem byl jak v Jiříkovi vidění. No ne, mě spíš jde o to moderovat. No jo, to, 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 to bylo, takový trapas. a, a dáme, vám posádková hudba, ano. Vlenské pozor, posádková, posádková byla něco jiného. a tohle že byla ústřední hudba. No, my jsme no, jsme byli, jak to jako, my jsme byli, prostě jako šajby. Tam jako nastoupil, přesně to tak to, to bylo. No, ve vojenský, Hrali jste k a prostě šli ano, ano, přesně <laughs> tak. Řídí ten a ten. Uslyšíte to a to. A propašovával jsem si tam číslo, za kolik to mám do civilu. Vždycky do toho. Připravil jsem si na, na půl sezóny, jestli jsem měl vždycky jako, tam se to proměňovalo, takže jsem si udělal novej, nový vstupy. To jsem se prostě naučil, to bylo v pohodě. A nepamatuješ si něco? Ne, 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 nepamatuju špalíček byl prostě takový, ale hezký muziky, já jsem často stával, já jsem nechodil jako vlastně jako do šatny nějaký nebo to, nebo jsem nelil piva nebo to, jako při, při, při těch, při, těch, představeních, ale normálně jsem tam stával a čumil se na to, jak hrajou. Vážná hudba mě jako nikdy nebyla cizí, to, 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 to je zajímavé. I když jsou to jenom dechy, nebo převážně dechy, že jo, tak, tak... Prostě to bylo skvělé. No. A moderoval jsi i v saint Etienne a v těch jiných? Tam jsem nemoderoval, ne, no, protože bych se to musel, musel bych se naučit to v té řeči a na to, to, po mně ani nechtěli, ani to. Tam jsem byl jenom opravdu jako, že jsem spal s nástrojem oni spali v hotelu, já jsem spal v autobuse s nástrojem anebo jsem přinesl tým pán, to bylo jako všechno. A bylo to super. Herec David Novotný se stává ode dneška, kdy se spouští stanice Radiožurnál Sport. Naším novým kolegou ve středu bude moderovat společně s Ladislavem Hamplem a Pavlem Nečasem Talkshow na place. Tak ať se ti daří. Děkuji moc krát. Ráda si to poslechnu. To, a ať nepřicházejí ti sportovci, kteří méně mluví a více se vytřeštěnýma očima dívají na nového moderátora zkus, Radiožurnálu. Zkusím každýho rozkecat, aby, aby, nás to bavilo. <laughs> Děkuji moc, ať se ti daří. Díky taky. Ahoj. Lucie je výborná, od mikrofonu přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.